slunci. Takže se postavíme do přední části podložky, uvolníme se, srovnáme tělo a můžeme začít s nádechem. Vytočíme dlaně, výdech spojíme před hrudníkem, skloníme hlavu. Nádech jdeme rukama vzhůru, záklon, výdech do předklonu, nádech pravá noha dozadu, výdech hora. Zádrž dechu pídělka, nádech kobra, výdech hora, nádech pravá noha dopředu, výdech předklon, nádech vzhůru do záklonu, výdech spustíme ruce, nádech záklon, výdech do předklonu, nádech levá noha dozadu, výdech hora. Zádrž dechu pídělka, nádech kobra, výdech hora, nádech levá noha dopředu, výdech předklon, nádech vzhůru, záklon, výdech spustíme ruce. Tak jdeme na druhé kolo. Dokončíme si, půjdeme na krátkou relaxaci.